smile, an everlasting smile. Her smile can bring you near to me. Básničku, teď už vlastně i prozaičku, předsedkyni obce spisovatelů, paní Lidii Romanskou Lidmilovou. Šampaňské skleničky. Já bych poprosil tady své drahé hosty, lidi, Míťu bych poprosil. Ano. Janu, kluži samozřejmě, jestli byste mohli tady přijít poblíž. Já musím jim najít. Ale dostanu? Děkuji. Taky. Tak. Pojď si tady. Tak, oficiální motřičko, co jsem moc rád, je Lidie Romanská, takže já bych si měl tu knížku ti dát do rukou a měl bych ti teda dát slovo. Jestli už nechceš nic říct, nemusíš, jo? To asi bych řekla, Vladilová děko, dávám ti do výjimku, abys oslovila mnoho lidí a nakazila je kněhou. To je moc hezké. Míťo, prosím tě, chop se a dám to mi právě. Přišel dlouhý, doufám, že to nepovažujete za ztrátu času. A já myslím, že bychom měli to ukončit hudebně. Takže samozřejmě předávám. Prohlížej si právě kupovanou sbírku. Jožka zapomněla na autogramiáda, začíná právě skrytá kamera. Tady se tvoří fronta na podpis věnování Lukáše.